pohodě, hele. A vy vrtačí hry na rozteč taky úplně v pěru, jak jsem si to dal do stranu vrtačky. Dal jsem si ten, který potřebuju, tenhle ten, na to jsem si jeden. Tak a to jsem si odkreslil a stáhnu jsem si ho svěrkama a pohoda. A ta střední díla je stejná. To má paráží. No, úplně v pohodě. Ten bude pěkně nasranej. Ale oni startovali možná dřív a to foje sám hlavně. Yes! Jo, oni pojedou z dvojky. Jo, jo, asi jo. Až teď? No, to je vždycky standard plus nebo minus. Takhle. Jo, to je jakoby těch můj 15 je nastavený a na rozdělovači. Ladíme, ladíme, hoši. Plus co cpe jednotka a tady jakoby ty hodnoty navíc. Ne, ještě ne. Jo, jeď, vole. Turbo pičo. Turbo. Ty vole, já to nenatáčím.